Tak, nás teď čekají množinové operace, což jsou teda čtyři základní věci, které lze s množinami provádět. Patří tam průnik, sjednocení, rozdíl a doplněk. Budeme se bavit vždycky o těch množinových operacích, které se týkají dvou množin, ale samozřejmě těch množin by mohlo být i mnohem víc. Tak, když se podíváme na průnik dvou množin. Průnikem dvou množin, když to nakreslím, tak je to, kde se nám ta kolečka, která znázorňují množiny, překrývají. Průnik má množinové označení takovýchhle kopeček. A jsou to teda prvky, které se nachází jak v množině A, tak zároveň, to je tato značka, v množině B. Vidíte to i na tom obrázku. Máme-li sjednocení množin, tak sjednocení je taková označený takovouhle mističkou. A sjednocení dvou množin A a B znamená, že v tom sjednocení jsou prvky, které jsou v množině A nebo v množině B. Dost často se plete značka pro průnik a sjednocení. Ne, že by lidi nevěděli, co mají v průniku a ve sjednocení udělat, ale napíšou tam špatné označení a v tu ránu je to chybně. Takže si třeba zkuste zapamatovat, že sjednocení vypadá jako mistička a to znamená, že vezmu ty množiny, nasypuje do té mističky a je tam úplně všechno. Tak to jsou dvě základní množinové operace, které je potřeba, abyste bezpečně všichni zvládali. Pak tady máme rozdíl a doplněk. To jsou operace množinové, které si v podstatě odpovídají, ale zatímco v případě rozdílu ty množiny mají nějaký průnik a mají i prvky mimo ten průnik, tak v případě doplňku máme vztah, že množina A je pod množinou té druhé množiny. Máme-li rozdíl dvou množin, tak ho můžete označit buď to A minus B, nebo se tam píše takhle šikmý lomítko. A znamená to, že v tom rozdílu A minus B jsou ty prvky v Ačku, které zároveň nejsou v množině B. Dáváme pryč průnik těch dvou množin z množiny A. Máme-li doplněk, máme tady vztah množina A je pod množinou množiny B, tak pak doplněk množiny A, to je tato ta čárka u Ačka, doplněk množiny A vzhledem k množině B, píše se to jako pravidelný index, jsou takové prvky z B, které tam teda jsou v Bčku a zároveň nejsou v té množině A. Takže ještě jednou, průnik, prvky, které jsou v obou množinách, v A i B zároveň, sjednocení, prvky, které jsou alespoň v jedné z těch množin, rozdíl A minus B jsou prvky, které jsou v Ačku, ale nejsou v B, nejsou v tom jejich průniku. A doplněk, máme tam vztah A je pod množinou B a jsou to prvky, které jsou v Bčku, ale nejsou v té množině A. Zkusíme si to na příkladech. Já jsem tady předpřipravila nějaké množiny. Takže máte tam za prvé množinu A a množinu B a budeme dělat jejich průnik. Ty množiny jsou zadané výčtem a znamená to, že hledáme v průniku takové prvky, které jsou v obou těch množinách. Tak když se na to podíváte, tak v obou množinách najdu číslo 2 a ještě v obou těch množinách najdu číslo 5. A to je všechno. V průniku jsou jenom čísla 2 a 5. Máme-li sjednocení dvou množin, tak v rámci sjednocení bude to opět výčet, ale budou tam prvky z první i druhé množiny. A říkali jsme si, že u toho výčtu nezáleží na pořadí. Takže já můžu vzít tu množinu A, obsat ji celou, 2, 5, 7, 9, 11. A k tomu přidáme prvky z Bčka, který tu ještě nemám. Takže jedničku, trojku a čtyřku. A máme sjednocení těchto množin. A mohla bych udělat A minus B. A minus B
budou ty prvky, které v Ačku zůstanou, když dám pryč to, co mají společný s Bčkem. To znamená, jestliže z Ačka dám pryč ten průnik, dostanu tenhle ten výsledek. Dám-li pryč prvky 2 a 5, tak mě tam zbylo 7, 9, 11. Pokud budu dělat B minus A, tak zase pro změnu ten průnik dám pryč z té množiny B. To znamená, že mi tam zůstane, dávám pryč 2 a 5, 1, 3, 4. Takže když jsou ty množiny dané výčtem, krásně se to dá všechno zpracovat. Problém už může nastat, pokud máte množiny dané charakteristickou vlastností. Ale my si můžeme třeba naznačit výčet, jak by to vypadalo. Tohle je stejný. Hledám celá čísla, jejichž absolutní hodnota je menší nebo rovna 3. Tak to jsou čísla minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3. Tady hledám přirozená čísla, která jsou menší než 6. Přirozená čísla menší než 6, 1, 2, 3, 4, 5. A v tu ránu už můžete pracovat v podstatě stejně jako v opatrovejš. To znamená, průnikem jsou čísla, která jsou společná. Průnik množin A a B tvoří čísla 1, 2, 3. Sjednocení tvoří obě ty množiny dohromady. To znamená minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4 a 5. Pokud budu dělat A minus B, tak dáme z Ačka pryč průnik a zůstane mi tady minus 3, minus 2, minus 1 a 0. A budeme-li dělat B minus A, tak zase z množiny B dáme pryč ten průnik a tak mě tady zůstala jenom čísla 4 a 5. U intervalu je ta situace může být trošičku obtížnější, když já si myslím, že není. Podstatný je, že máte-li intervaly, tak si vždycky nejdřív udělejte obrázek. To znamená, množinou A jsou čísla od minus 3 do 7, minus 3 otevřené kolečko, 7 uzavřené. Co to znamená? Znamená to, že sedmička v té množině A je, ale minus 3 není. Ale nenajdu nejmenší číslo, které tam je. A máme tady množinu B od minus 10 uzavřenou do 5. Pětka je taky uzavřená. Průnik. Průnik těch dvou množin, těch dvou intervalů, je ta část, kde máme pěkně ty dvě úsečky nad sebou, kde se nám ta čísla překrývají. Což je tedy interval od minus 3 až do 5. Sjednocení jsou úplně všechna čísla, která tam najdu. Což jsou čísla od minus 10 až do 7. Všechna. Desetina, iracionální čísla, všechna, která najdeme v tom úseku od minus 10 do 7. Budu-li dělat A minus B, tak to znamená, že z Ačka dávám pryč to, co je v tom Bčku a zůstal mi tady tenhle ten malej kousek. A minus B je tenhle ten malej červený kousíček a jsou to čísla od 5 do 7,
Přičemž ta sedmička v tom Ačku je a ta pětka byla v Bčku, takže v Ačku už nezůstala a ten interval u pěti je otevřený. Budete-li dělat rozdíl B minus A, tak B minus A mě zůstal tady. A B minus A jsou čísla od minus 10 až k minus 3. A protože ta minus 3 s tím Ačkem neodešla, tak v tom Bčku ještě to číslo minus 3 zůstalo. Tady máme obdobný případ. Zase interval od pěti, otevřený, až do nekonečné množina A a od minus nekonečna do sedmi. Sedmička je uzavřená. Je množina B. Tak zase hledáme průnik, hledáme to, co je pro obě ty množiny společné. A to je úsek od pěti do sedmi. Hledáme sjednocení. Sjednocení jsou čísla od minus nekonečna až do nekonečna. Když napíšete, že to je množina všech reálných čísel, řešení je taky v pořádku. Když vezmeme A minus B, tak z množiny A dáváme pryč to, co je v Bčku a zůstalo nám tady tato červená část. A minus B jsou čísla. Sedmička odešla s množinou B, takže sedmička už tam není a jsou to čísla od sedmi do nekonečna. A B minus A, když se zase pomůžu barevnou, tak B minus A je to, co zůstane v Bčku, poté, co dám A pryč. A B minus A jsou teda prvky od minus nekonečna až k číslu 5. A protože číslo 5 v té množině A není, tak jsme ho pryč nemohli dát, takže mi tam v tom rozdílu zůstalo. Jo? Takže B minus A, tohleto zelené, A minus B, tady ta červená část.